Ahojte Sparťania a Sparťanky. Zdravím vás z pořadu, kde jdem totálně vytrolit Honzu Kuchtu. Ako v úvodzovkách, hej, ideme si trošku z něho vystreliť, tak ako si vystrelí väčšinu. Uvidíme, jak dlouho to vydrží. Máme tu Petra, Ahoj, ahoj. ktorý nám bude pomáhať a ja pevne viem, že to bude dobrá zábava, ale... Že si to užijete. Že, A my že taky. nikto neutopí na zdraví. Ne, já se... Tak, bezvadný, super. Díky moc. Díky moc, že jste přišel. Já se přiznám na začátek, nejsem úplně ve fotbale jako zběhlej, dělal jsem dřív kulturu, teď dělám lifestyle a je to moje první repka, vlastně první rozhovor, takže mějte pro mě prosím pochopení, kdybych se ptal na nějaké opravdu věci. Jo. A každopádně vím, co máte za sebou, vím, co jste dokázal. Takže si moc vážím toho, že tady se mnou si budete povídat. Já děkuju, že jste přišel. Můžeme, Moši? Jo? Tak, díky Honzo, že jste tady se mnou přišel na rozhovor. Bezvadný. Jak přemýšlíte o financích? Investujete, já nevím, diverzifikujete investiční portfolio nebo praktikujete dynamické investování, krypto? Jak... Krypto jde úplně mimo mě, když jste to teď tu poslední věc jakoby řekl, já tomu moc nerozumím, nebo vůbec tomu nerozumím, takže já jsem se o to ani nějak jako nezajímal a investuju jenom do nemovitostí, co se týká nákupy bytů nebo domů. A to je můj jediný investiční jako závazek, který jakoby já mám. A myslím si, že to nejlepší vložení prostě peněz, že tam vám nemůže vypadnout prostě žádná věc, že ty nemovitosti si drží tak hodnotu, nebo i polnosti třeba. I polnosti, co se týká nějakých polí. Na to, že já jsem trošku hospodář ve volném čase, tak vím, jak to jakoby chodí z rodiny, že když má můj pan táta má určitý pole, tak se to dá pro pachtování jakoby s tím jede a oni vám za to dávají krmné směsi pro ty zvířata, tak si myslím, že to je dost jakoby výhodný, takže maximálně tyhle ty věci žádnou ornou půdu nemám, ale mám jenom nemovitosti a těch se jako držím. Jo, můžu se zeptat taková osobní otázka, kolik tak berete, když nakupujete jako... Že vypneme kamery, že to nebude. Je to tajný. Je to tajný? Je to tajný. Můžeme to vypnout, nebo mě by to zajímalo. Tak to se pobavíme o tom. Já vám pak povím, kolik já mám ve Forbesu. Já jsem slyšel, že máte slepice, ano, nebo taky jste to zmínil. Jestli myslíte, že poznají lidskou náladu? Myslím si, že ne, ale oni prostě, sice to jsou slepice, ale oni nejsou hloupí. Prostě jako ty zvířata obecně některý jsou prostě jako chytrý. Oni dokážou vycítit, když máte strach, když se bojíte jeho. To třeba, já nevím, ty kohouti, když to vycítí, že se jich bojíte, tak oni na vás útočí. Jo. Já jsem se dočet, že i jako prodáváte vajíčka svým kolegům z týmu. Jsou to vaše vajíčka, nebo to třeba koupíte někde na trhu? To bych si vůbec nedovolil, Jsou to všechno moje, jsou z mýho chovu. Mám si myslím, že dostatek slepic na to, abych je zabezpečil všechny ty kluky a myslím si, že do budoucna se ten chov ještě jakoby rozšíří. Ale já jim jakoby zaručuju tu kvalitu, oni vědějí, na čem ty zvířata tráví den, v čem jsou ustájení. Ale dobrý zatím, počkej, zatím se drží. Jo, zatím se drží, ale už jde vidět, jako, že je pod tlakem trošku. Pan Baránek, tak se tam byli podívat Protože se v týmu vyskytly nějaké absence, že hodně kluků onemocnilo po konzumaci jeho vajíček. Zvířata byly v čistotě, aby měli to všechno, co k tomu patří a pak vám to dají i v těch vajíčkách prostě, no. Když máte takovouhle kvalitní stravu a takovýhle podnebí jakoby k tomu, tak oni vám to vrátí. Takže jste si jistý, že, protože já jsem slyšel, že i byly nějaké jako absence, tak jako v týmu, tak jste si jistý opravdu tím, že jsou prostě ty vajíčka jak se to zdravotně nezávadný. Vím, čím to krmím, musela by stát to jakoby obrovská náhoda, aby se něco takového stalo. Řekni, že náhody se stávají. No. A tak náhody se stávají, ale já doufám, že vám se ta náhoda nestane.
Poďme naspäť k vajíčkám. Spýtajte sa ho, že či si môžete kúpiť aj vy nejaké, že či má nejaké zo sebou, alebo zobral na sústredenie. Neměl byste i nějaký vajíčka pro mě třeba, nemohl bych si taky od vás, protože to já taky vždycky scháním domácí vajíčka a mám trošku omezené zdroje, jak jsem z Prahy, tak tam moc toho neto. Byly by. Byly by, jo? Byly by. Za kolik je? Klukům, co se týká teď jakoby těch cenů na trhu ty s těma vajíčkama, tak vím, že třeba v Lidlu jsou za 8 korun jedno a jsou M-kový velikosti. No a já mám třeba MK, LK a dávám to za 10 korun, jim to dávám. Já mám tady žebříček top 5 sexy hráčů Sparty. Myslím, že jste sympatický chlapec. Souhlasíte, že jste na 3. místě? Kdo by mohl být první? Myslím si, z tohohle kádru, z nynějšího kádru, Lukáš Haraslín. Jo, myslíte? Myslím si. Já ho viděl, mě moc jako sympatiák nepřipadal, ale mně přijdete sympatičtější, ale těžko říct, no. A s 3. místem jste v pohodě, jo? Jo, jsem v pohodě. Kolik vás je, jo? Že viac by bol sympatickejší, keby má vaše brýle. Dobře. Co kdybyste nosil brýle? Nechcete počít brýle moje, jak byste vypadal schválně? Dáváme, než se dostane, mám trošku. Jo, sluší vám. Výborný. Já taky ne moc právě, já moc taky nevidím. Mám slučej víc, ale. Děkuju pěkně. Zpátky k té kultuře. Jo. Já bych vám schválně zkusil, protože já mám taky ambice, jo, tak bych vám schválně zkusil tady zarecitovat něco a vy zkuste se tvářit, jako byste byl v divadle. Klidně skandujte, fanděte a to, jo. Já se na to takhle... O něžný osude, proč klameš mne v ten čas, když sladký sen hned měníš v trpký hlas. Mé srdce, když tak smělé v žertu tvém se chvěje, vždyť láska s válkou klid jen zřídka přeje. Myslíte, že bych měl na to? Myslím si, že byste měl, že jste to procítil právě, jak by to asi mělo být, no. Mně to vyšlo, jako, že by to bylo takové jakoby dojemný, že to bylo. Myslíte si, že byste zvládl velet smečce vlků? Tyjo, no. To už je moc. Maximální. To už je moc. Neuměl byste imitovat v různých situacích některého z vašich trenérů? To je jakoby jenom uvnitř jakoby manšaftu právě, že si z toho děláme jakoby občas randu, když se nějaká situace taková jako přihodí, když někoho jakoby třeba naštvem toho trenéra a on udělá nějaký gesta, který se opakujou právě, tak z tohoto pohledu si mezi kabinou. Ano. Já se omlouvám. Halo, kámo, čau. Povedz, že si s Ďurom Kuchtom že nemôžeš teraz. Chod na pivo. Já nemůžu, na pivo půjdu, prosím tě, já teď jsem s Jurou Kuchtou, já nemůžu teďka, dělám rozhovor, já si tě vezmu potom, jo? Ale povedz, že ho zoberieš na pivo tiež, že za odmenu ho zoberieš na pivo tiež. Hele, zkusím vzít Juru taky na pivo, jestli zajde, jo? Dobrý, čus. Čau, ahoj. Pohodě. Tak. Pojďme se s ním vyfotit. Slyšel jsem, že se vám přezdívá Kombajn. Je to z toho důvodu, že jste měl nabídku na propagaci Kombajnu, co mě právě jsem v rešerších dohledal. Jo, tak to si teď jako nevybavu. Kombajn asi jako ne. Asi ne. Já se s vámi ještě tak udělám. Máme to, jo. Ať si dá ty vlasy dopředu, že má velké čelo. Že má velké čelo. Když tak ty vlasy dopředu, jestli můžu potátit. Tak, super. Dobře, výborný. Tak. Kombajn asi ne, ale to, že jsem jakoby nějakým způsobem tíhnu k tomu hospodaření, tak na tom prvním soustředění se Spartou mě vyfotili na traktoru. Jo. Tak. Ale jakoby přezdívku ne. Napij se jeho vody a prsti na něm, že ti zaskočí. A už jdeme tam. A jdeme tam. Aha. Zvládal si to? Kámo, my jsme tě normálně zdržel. Dobře jste zdržel. To my jsme udávali velké otázky. Já to jak jsem... V pohodě? Nechci byli úžasný, ale dobré. Musím říct, takovou otázky mi ještě nikdo nepokládá. Tohle je držák.
tak, kluci, Ty jsi potvrdil, že jsi vyrovnaný člověk, vole. Oši, já jsem si jenom chtěl jít za Pavlem teď, já říkám, ty vole, kam mě to moc. Jo, tak děkuju moc.